Mami! Miluju tě. Budu pak tady. A tě to uteče. Papa, já jdu ještě zmávat mamce. Tak mu díky. Ale rozsvítíme ho, až se maminka vrátí. A kolik je vlastně hodin? Má skoro hodinu zpoždění. Se ještě nestane. Prosím tě, Kristýna je ještě v práci. Už je pryč? Už přijdeme. Vid, proč pořád koukáš z toho okna?